Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Válka pokračuje. Kde? Tady. Válka pokračuje, vrací se nám první flotila. Druhá flotila tady drží pevnost. Musíme se dostat. My musíme planety Sondek a Bakrot. A systémy fuje Hian a Shulmak. Hian, Shulmak fuje. Systémy máme už jenom planety. Planetu máme tady Bakrot. Ta je okupovaná námi. A tady planeta Sondek. Takže to splníme naše válečné cíle. Tím můžeme tu válku pak ukončit. Teoreticky. Máme pak, myslím, že tam jsou možnosti typu... Zabrat si to pro sebe. Nebo z toho vytvořit jako nějakou nezávislou frakci. Což by mohlo být docela zajímavý. Ale prdlajs, tohle je research chip, já jsem si říkal, Oni jak mají stejné ikonky a tam je úplně, ničím se to neodlišuje. Kromě toho, že to je černý pozadí, tohle bílý pozadí. Dobrá, on tady zhromažďuje zase nějaké síly, to už je slušné. To jsou taky flotilky, zajímavý. My bohužel odsud nemůžeme nikam zatím, dokud nezničíme ten inhibitor na té planetě. Teoreticky vlastně můžeme sem až. Dobrá, tak, to je jedna věc. Fascinating, ok. Unrest, kde je Unrest? To je na té nový planetě tady. Ne, to je na Keptilum. Na Keptilum nám vládnou nepokoje. Na Keptilum je ale součástí sektoru, tak nechci to tam vyřeší. Musíme potlačit. Mají tady fortresy. Což je vtipný, protože každá má minus 50 a my máme stejně 66. Unhappy pops. Shit. Někdo nám píše. Kde pak jste? Jo, Hirquel, co chcete? 517 minerálů nám dej nám tohle výzkum, my jim dáme tohle výzkum. Hele, proč ne? Na 30 let. Vzhledem k tomu, že se tady nedá úplně říct. Sorry, ale tohle nechci, dejte mi tohle, něco jak civilizaci, to je škoda. Já jsem mimochodem si upravil tu smlouvu s jednou z těch obchodnických frakcí. 100 jídla měním za nějakých 50 minerálů. A místo energy kreditů. Tohle z tu flotilu zachytíme. Tuhle flotilu zachytíme. Zničíme. Paráda. My nemůžeme nic dělat vlastně, dokud je to okupovaný. Dvě korvety, jeden křižník jsme zničili, to je hezké. Isravanar. Prohlásil Yas Gavas svým rivalem. No. Ale. Ta pirátská flotila tady se vytvořila. 3844.
docela nemilé. A to má docela silný, už tady má silnější stanice, 3300. Tady, tam bude řádit, tam budou řádit piráti. Tak, vy hoši se klidte spíš tady dozadu. Jak je na tom bombardování, ještě počkáme nějakou dobu. Tak, Na světu stavíme křižníky. Nějaký destroyery jsme postavili, křižníky stavíme. Zde máme novou loděnici, tak tam zadáme korvety. A ještě jsem chtěl něco. Jo, výsadkové jednotky. Vy byste mohli stačit. Tak šup. Dobrá. Makarů. Mají strašný flotily. To je hrozný. Oh, počkej, oni jdou odsajde flotila. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí, já budu muset rozdělit tuhle. 1, 2, 3. No, rozdělit. My tam pošleme ze světu tuhle. Zatím. A budem k ní připojovat další a další. To by mělo ve spojení s tou stanicí tam zajistit dostatečnou obranu zatím proti těm monstrům. Silám. Co je zase tohle? A Jazgavas vyhlásil Isravanar za svého rivala. Výborně. Tak, Improved Strikecraft. Paráda. Výzkum a my si vyzkoumáme, co si vyzkoumáme? Ripper Autokanon. Tohle si vyzkoumáme určitě, to potřebujeme, no to je jasný, Mineral Mining Network 3, to bude rychlý. 17 měsíců. Noise. Stovková? To je jako fakt, to budete posílat takhle po stovkách. Jako, nevím, co s tím chtěl. A... Jazgavas nám nabízí v podstatě dohodu o neútočení, to je hezké, ale jak jsme na tom s vámi a s... Yondar Guardians, Overwhelming Technology i Fleet Power. Co to je zač? Kde se to vzalo? To jsou tihle. Nigiro Station, ty kráso. No dobrá. Dobrá, to je nová frakce, kterou jsme objevili. My jinak všechny ostatní přebíjíme. Nikdo na nás nemá. To je taky trošku nudný už, ale... Vy jste ekvivalent, oni jsou, jo. Pathetic, OK. Je zajímavý, že oni mají pathetic, inferior a equivalent, ale celkově to dává jako equivalent. Kde vy jste? Compact of. O těch nevíme. Ne, ty jsou tady. Jo, ty jsou tady. Dobrá, já jsem chtěl teda ještě s nějakým způsobem více tady vykomunikovat. Offer Migration Treaty.
Entering the migration treaty with this empire, our populations will be able to freely move between both empires. Huh. Já už chci to, já už chci nějak vytvořit to, ty federace, to jsem nikdy nikdy nevytvářel a jo, my potřebujeme tradici vlastně, když ono to tady je ve tradici, ne v tech, já furt mám zakódovaný postaru, jak to bylo, že to je v technologie a ono to není technologie, ono je to, kde to je, to tradice, diplomatická tradice, Federation, the Federation zde. OK, tady nám chybí teda ale už jenom bodík, 11 měsíců. My musíme trošku asi zapracovat na našem Unity. To je docela slabota, takže všude, kde to půjde, upgradeujeme Unity, což myslím, že je na hodně místech. Tohle to taky dělá Unity. Produces 1, 2, no, o jedno Unity na 500, za 500 to jako se mi nezdá být úplně. Tohle ale upgradeujeme. Tohle upgradeujeme. Začínám docházet energy, takže zde ne energy grid, power plant. Tady je taková šílená fronta, to je hrozný na světu. Konstrukční práce jsou tam totálně zasekaný. Tak. Počkej, naběhám mu, můžu stavět jo, zde, dobrá, pozor, co planetární štít tam postavit? Je to potřeba? Není to potřeba, já myslím, že to asi není potřeba. tam postavíme normálně výzkumnou tu Science Lab. Normální výzkumnou Science Lab. Tak, dobrá. Si říkám, jestli... se stáhli, dobrý. Jestli... Tak orbita síhla utíct. Jestli teda jako ničit všechny, anebo je dobít, aby všude byla jenom Human Stellar Republic. Asi aby to bylo všude Human Stellar Republic, co? Já si myslím. Tak bych to chtěl poslat flotilu. Tady máme tuhle flotilku, ta potřebuje... Ta nemá upgrade žádný. My máme upgrady... pro Lexington, myslím. Wait, what? No proto. Tak, save. Jasný. Jo, my tady nemáme žádnou bitevní loď. Proto tady nemáme. Dobrý, nevadí. Society, engineering, physics, regenerative whole tissue, ripper cannons. Nic moc technologie tam nejsou. Oh, 2.6. Počkej, oni přijeli na Šumak? Jak se dostali na Šumak? Z Hianu, oni dobili Hian. Oh. Fuck. Dobrý. Kde máme to našeho vědce? Tohle je vědec, jo. Pojď sem. A pojďte sem. Může přestat? Aha, nemůže, protože on už je v bitevním tom. Research concluded.
Všichni mi umřeli. Filip Egal umřel v boji. On už byl zalokovaný v bitvě. Teď tak přemýšlím, jestli byla možnost ho jakože přesunout na jinou vědeckou loď, jestli by to šlo, asi by to nešlo. Zemřel ředitel. Takže máme volby a tam bohužel nemáme dostatek toho, takže můžeme dát abstain. Claim influence cost, war exertion gain, super. A habitability, zajímavý, edict cost, slave, fleet command limit, fire rate. Genetic modification, gene modification. Pops gain a chance to spontaneously adapt to better survive in hostile environments. Allow us to actively modify the genetic traits of the species within. Ah! Zajímavé, zkusíme to. Viktor Alexejev byl zvolen. Develop industry, 10% minerálů, nice. To se mi docela hodí. Akorát, jo, nemáme vědce. To je na prd. My bychom tam možná mohli dát toho Fritze teda, Brila, když už je to takhle. Fritze, jasně, a... Musíme naverbovat někoho novýho. Ole, plus 5, to je hezké. Tak vezmeme tebe, no. Gabriela López, tak vítej. Doufám, že ty... Fritz za tebe udělal většinu práce na těch protonových odpalovačích. Protonových... No, v podstatě, jo. Protonová torpéda. Zřejmě. Takže... Doufám, že to zdárně dokončíš, ten výzkum, a kam pak letíte s tou flotilou? Kam pak letíte? Zabili jste mi vědce. Já vám zničím flotilu. Tak, výborně. A upřímně... Mě to... Tohle nebaví, musím vás asi zničit rychleji. Kde máme Siet, sakra? Tady, Siet Station, tak, my potřebujeme... Co jsem tam stavil? Křižníky, cruisery mi zničil, destroyery teda, takže... Postavíme další destroyery. Tak. A tady máme... Naše korvety, tak... Jak tady vypadá ten unrest? Furt 66, to je v pohodě. 366... Je zajímavý, že... Jo, vlastně nic není zajímavý. Nic. Nic. Co tady? Jo, výborně. Už tam není inhibitor. A armády jsou poměrně vyčerpané, takže... OK, tady se děje co? 1077. Tady lítám jak magor mezi těma. Nice. To jsem. Jazgavas a kompakt na Etor uzavírají mír. Bude tady vidět nějak, jak se to změní, ten... Mají docela mezery teda. Takr systém Free Jazgavas Defenders kompakt... Ne, nějak. Dobrá. Z
Zatím se brání obstojně. Ale... To je jenom otázka času spíš. Cruiser, Destroyer... Tak, výborně, máme nějakou menší flotilku tady. Pal. Hezké, výborně. Jděte tam. Dobrá, ale já potřebuju vědce tedy. Já potřebuju nějakého vědátora, který mi to tam bude zkoumat. A kde mám tu vědeckou loď? Zde. No, ono možná bude lepší vyrobit novou tady asi na světu. Ne, kde je ta planeta tady? Science ship, tak. To bude možná lepší. A vy jste, proč jste tady ještě? Běžte. Jeďte! A co se zase děje? Vedle, v sousedství. Jo, utočíme na tohle. Tradition, výborně. Tak, my můžeme adoptovat, ale tím víceméně nic moc jako nezískáme teďka. Nebo adoptujeme to a diplomatic influence, trust growth, ok. Když dáme tohle, unity output increase by 10%. Per neighboring rival, my máme jenom jednoho asi zřejmě. Nad Funkana. Ale dostaneme tím perk, takže to dokončíme tohle, to je jasný. Tak, nebo dostaneme perk? Jo, dostaneme, empty. To vypadá, kdyby tam něco bylo už. No, to je jako empty. Dobrá, to bude zase výběr tohle. Enigmatic Engineering, The Flesh is Weak, Galactic Force Projection, Eternal Vigilance, Technological Ascendancy, boha jeho, kdyby to... kdyby to mohli nějak jako rozdělit. Dobrá, nebudeme si to pročítat všechno, co je, jenom projdeme. Co dělá? Sensor range, hyperlane detection, ok, nechci. Robot upkeep, robot build speed. Naval capacity, fleet command unity, starbase damage, defense platforms, ok. Research speed, monthly unity, Governing Ethics Attraction, ok, Clear Block, Core Sector System, Edict Duration, Leader Cup, to zní zajímavě docela. Takže, co zní opravdu lákavě je tohle z toho. Ale já myslím si, že to zvládneme i jinýma prostředkama, že to úplně není nutně, že to zas tak nutně nepotřebujeme. Robot upkeep, máme jich docela dost, tolik jich zase nestavíme asi, ale mohlo by to snížit cenu, nebo ten za provoz. Starbase damage, to je taky zajímavý. Otázka je, jestli to platí i pro ty, který okupujeme, ne který vlastníme. Research speed samozřejmě super věc. Monthly unity, to by bylo fajn, protože by nám to pomohlo ještě rychleji dosáhnout teda diplomacy. Takže to by bylo fajn. Governing ethics attraction, to úplně nevím, co to znamená. Core sector systems 5. Jako jo, to se mi i líbí. S tím, že bych nemusel vytvářet další sektory, který snad ani už moc nemůžeme vytvářet. Jak jsme na tom? Můžeme, máme ještě dva volný víceméně, ale on ty sektory jsou takový všelijaký, že jo, samozřejmě. Takže... 6000 minerálů tam má. Vilkam tam má 4000, 6000, ty kráso, dejte to sem. Beru. Dík. Haha, dejte mi to všechno. A...
To by ale záleželo na jedné věci, a to, kolik máme planet na kolonizování. Alpine World, ten se dá kolonizovat. Tomb World. Nevím, kdo by tam chtěl bydlet teda, ale... pošleme tam droidy, uděláme s tou těžařskou kolonii, tady stejně víc na, nejvíc na těžení. Pošleme tam droidy, uděláme s tou těžařskou kolonii, výborně. Okay. Ukvalon je celý droidskej, že jo? To je vtipný. To je vtipný. Ne úplně asi nejvýhodnější. Další planeta je zde. Habitability, pop growth. Taky nic moc, taky bychom tam mohli vytvořit robotí tu. Ale tahle by mohla být součástí sektoru. 12. Jsou taky prťavý planety, to je děs. Takže 1, 2, 3, 4, 5 planet. 5 planet tady je. To bychom mohli vytvořit. Já si myslím, že jo. Rosteme docela dost a jo, dáme to tam. Tak, boom. Boom, ta, a znamená to jednu zásadní věc, a to, že... Colony ship. Já si můžu vytvořit s droidama, jo, ty krásu. Takže jednu s droidama a jednu s lidma. Tady jsem chtěl vytvořit na Ari... Přemýšlím si to prostě jenom zadroidovat. A nebo ne. Tady je co? Tady vytvoříme normální... Ne, zemi. No tak. Dobrá, takže to je tohle. A jak to probíhá tady? Tady jsme poslali... Kde je ta flotila sakra? Ta tam ještě nedorazila. Oni nepřistá. OK, to mě docela tady začíná lehce. Tady je flotila, dejte sem. 3900, to bude zajímavý souboj. OK. Proton launchers, paráda. A... Gateway Travel, Rare Technology, to musíme. Colony Development, aj, sakra, zrovna teďka. To musíme. Ty gateway, jak to tady probíhá? Ty gateway jsou jakože... To někdo to tady je prostě, nebo to někdo vyrobil, nebo, Tady máme gateway jednu. Zničte. Tady má jakou sílu? 2500, to bude zajímavá bitva. Tady má kolik? Má 1000.
Bude možná lehce bolet, ale... Mohli bychom to zničit. Jsme tady postavili. Dva destroyery tady máme ještě. Pošlete to tam a... Tady probíhá bitva. Vědecký lodě zdrhaj. Stanici zničíme. To je všechno, co potřebujeme. Zničit stanici. A já vlastně víceméně nic jiného nepotřebuju. Já jsem nedal ten výzkum, nebo co? Nový výzkum? No. Vasily Puškov. Cruiser build speed. Gauss kanon. Ajajaj, to by nám hezky vylepšilo. Naše zbraňové systémy jsou zatím v pohodě. Ale, pojďte zpátky. Jak to tady probíhá zase? Zničte to. Za chvilku se tam vylodíme. Kde má tu flotilu? On se s ní bojí, co? To se ti nedivím, kamaráde. Otočte na tohle. Tak. A někde se nám postavila colony ship, mám takový dojem. Construction, science se nám tady postavilo. OK. Recruit. To je úplně všechno k ničemu. Jiro Nakagawa, kde je nejmladší? 39. Tak aspoň podle toho. Tak a ty pojedeš teda zkoumat ty... fuck. Kde seš, tady. Kolonyship zatím žádná. A transport... Vás máme zde, tak jděte tam. Kde se tady vzali tihle? Kde se vzali? Tady probíhá bitva. Výborně. Zničíme tuhle stanici. Musíme zničit ty stanice v okolí, aby neplodili ty lodě pitomí. Mě docela štve. Tady probíhá co? Tady neprobíhá nic. Oni tady prostě stojí a kempí. Takže tady objíždějí, se snaží nějak. Tady to objíždí, OK. Vás necháme tady, s váma pojedeme semhle. Tak vás jsme zničili, paráda. Pojďte sem. A nevím, víte co, tady nic nehrozí, pojďte sem zpátky. Tak a... Počkej. Vy zůstanete tady. Vás to označilo v obě ty flotily. Vy zničte tohle. A teď už máme. Nemáme colony ship. Tady máme colony ship přece. Dobrá. Pojď sem. Tak. To je jedna colony ship. Science Cortez. Díď sem tě. Travel to. OK. Dobrá. Zde vyrobíme další sérii korvet. A zde vyrobíme...
myslím, že další série destroyerů. Kam zase útočí? Sem útočí. No, tam si útoč, protože tady přijde další flotila. Tak, tady zhromáždil něco, tady něco málo. Počkej, 3-9, to je ta pirátská flotila, ne jeho flotila. Sakryš. Pojďte sem. Jasný, jasný, jasný. Tak. Defensive readiness committee je úplně totálně zabitá. Druhá colony ship. Počkej. Tady jsem chtěl postavit. OK. Kde jsi? Tady jsi. Ale prdlajs. Kolonizuj. Zde. Stejně to budeme celý. Třeba stejně to budeme celý předělávat, takže to je jedno. Dobrá, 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 bitva. Bez ztrát. Nice. Začíná v tom být krapet bordel, ale ovej dobrý. Ovej dobrý. Tak, vejte sem. Další bitva. Bez ztrát, paráda. Zautočte sem. Tady má co. Ta je stanice dobrá a flotila, to bude zajímavější už. Možná nějaké ztráty budou. To vůbec nevadí. Tak, my jsme doskoumali to, co jsme doskoumali, takže můžeme upgradeovat tvorbu minerálů na všech planetách. To bude poslední věc, kterou dneska uděláme. Paráda. Veškerá produkce minerálů bude navýšena. I tohle bude navýšeno. Ale fakt, že vlastně, když máme dvě rasy na té planetě, tak se plodí jako najednou, že jo, takže je to rychlejší. A tady můžeme postavit ještě populaci droidí, protože oni mají lepší... oni mají lepší těžbu minerálů. Jasný, sakryš. 17, to je hustý. Co máme nejmíň? Society. Takže bylap. OK. Tebe takhle. A zde. Tak, tak, tak. A proč ne? Zde vyrobíme ještě hydroponiku. Zde vyrobíme ještě science. Kde je vůbec Isfiria? Jo, to je tady. V pohodě, takže tam nemusíme žádný planetární štíty nebo podobný nesmysly. Jaj, to bylo zase... To bylo zase věcí. To bylo zase věcí, takže tím to ukončíme. Tady se hezky rozmáháme docela dobře, to je v pohodě. Možná bychom na světu mohli zadat ještě výrobu, no tady to probíhá, tak to je v pohodě. Jo. War goals jsou skoro splněny snad, uvidíme. Tady bychom mohli dát výsadek, ať na to nezapomenu už příště, 404. Land armies, proč ne, tak. A tady se bojuje, kde se bojuje, tady se bojuje. To se bude dít furt něco, to bychom neskončili vůbec, už máme 39 minut, to je zase až. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.